Ahoj pejskaři! Dneska tu máme granule od značky Marp Natural Plus. Pojďte se podívat, kolik masa obsahují a co všecko v nich najdeme. Základ tvoří 31% sušeného jehněčího masa. Dále tam najdeme bílou rýži, oves a ječmen jako dobře stravitelné zdroje energie. Lososový olej a lněné semínko zase pomáhají zdravé srsti a čekanka, která podporuje trávení. Jak můžete vidět na tomto srovnání s mincí, tak velikostí jsou vhodná i pro menší plemena psů. Za zmínku také stojí, že tyto granule obsahují glukosamin, který je vhodný na klouby. To by mohli uvítat pejskaři, kteří mají staršího psa. Napište mi dolů do komentářů, jestli jste tyto granule již někdy zkoušeli a co na ně váš pes říkal. Dejte like, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte na odběr, aby vám neutekla další videa a uvidíme se zase příště.